Většina nožů CRKT Tyc má velice výrazný design, ale žádný zatím nebyl takhle svítivý jako tenhle kousek Rage. To je zajímavý výbrus. Já bych o tom nemluvil, když jsem ho fotil, tak byl veliký problém nějakým způsobem nastavit tak, aby neházel prasátka. Některé nože, které vypadají lesklejc, tak zdaleka tak nesvítily jako tohle. Myslím si, že kdyby vám vypadl do trávy, tak ho najdete z 50 metrů, protože opravdu snad hází prasátka z každého úhlu. Flipper, atraktivní výbrus, skoro by se chtělo říct Tom Brown Tracker, to je velice podobný. Button lock, no, je to takový hodně výrazný gentlemanský EDC. Gentlemanský spíš podle vzhledu než podle velikosti, protože ta velikost je celkem dostatečně velká. Zajímavý uchop do mý ruky, naprosto přesně zapadne, až trošku svírá. Rozhodně není nůž na nějaký dlouhý práce. Je to luxusně vypadající EDCčko.